Podnieś deski zdrowi, podnieś deski mi patro, podnieś deski zdrowi. A nechybí ti tady ještě něco? Já myslím, že jo. Zlatý hřeb. Neuniklo mi tady něco? Tak, no, tak co pak chlapi nemůžou mezi sebou mít nějaký tajemství? Díky, táto. Takže jsi se stejně prosadil svou. I když jsme byli na něčem domluveni. Ty jsi viděla, jakou má radost, ne? No to je možný, ale ta věc je nebezpečná. A já jsem ti jasně řekla, že nechci, aby Patrik na něčem podobném jezdil. Prosím tě, má tam helmu a chrániče. Kde je Patrik? Pojď rychleji, dělej! Hej! U silnice čekej! Dobře, takže za to, když to ukáže, to bude lepší. Poslouchej mě, halo, halo, slyšíš mě? Slyšíš mě? To je skvělý, jak se jmenuješ? Už jednou, už jde se netko, jednou jde se strašně omlouvám. Já se to nebude pořád. Já jsem jenom tady. A on je... Protože... No, máme ho. Kde mám? Je přvěla odsud takhle normálně po cestě a najednou... Při pohybu na pozemních komunikacích dodržujte dopravní předpisy, dbejte na vlastní bezpečnost, aby vaše narozeniny nebyly ty poslední.